Už jsem kompletní a vybavená. Vítejte u dnešního Činky Linky a povídání na téma udržitelnost, móda, oblečení a ekonomický nebo finanční minimalismus. Tak jak to máte z nakupování, tak ji koupíte každou setku, kterou vidíte. No, můžu říct, že já někdy se udržím, někdy se neudržím. A psychologové by měli asi radost, když by řekli, no ale to je nějaká porucha. A dobrý, další porucha může být to, že pravidelně vyhazuju a zbavuju se věci. Může to být porucha, ale může to být jenom takový úklid a já prvně udělám ten úklid okolo sebe, všechno uspořádám a pak vidím, jak to ode mě odpadá a zbavuji se toho. Tady tohle video já ho budu natáčet a pravděpodobně mě budou docházet věci asi, jak to mám dělat. Protože mám oblečení, které jsem si koupila a už ho nechci nosit. Pak mám oblečení, které jsem si pořídila a jako jsem ho přetvořila, takže jsem tam udělala takovou jako textilní renesanci. A pak je oblečení, které jsem třeba i vytvořila, anebo dostala a chci to prostě poslat dál. Takže teďka si říkám, jakou formu já to mám udělat. Tak asi prostě natočit videa na takové jednotlivé témata, no a prostě nějak to rozfázovat. Tak omlouvám se za takovou vložku, co se týká mýho přemýšlení, ale jinak to nešlo, abych se posunula dál. Takže cetky jsem ukázala. Jeden z výrobků a z inspirací, co jsem teďka poslední dobu nechala se prostě tak jako přivést na oblast jakoby pásků a toho, proč mít něco v pase, co naši předkové měli. Takže to určitě udělám samostatný video i o tom, o mých zkušenostech. A další je třeba šaty, které jsem si udělala. Ty jsou, mám takový dojem, lněny. Takže krásný model. A uvidím, jestli ho letos obleču, nebo už mám pocit, že má jít třeba dál. No a teďka, co se týká třeba těch cen, tak mě napadá, že třeba udělám kategorii. Hele, tohle můžete mít za stovku. Jo, a prostě natočím video a vy třeba napíšete, jo, líbí se mně model, já nevím, číslo jedna, to a to. A já vám to pošlu. A ne, nebo naopak prostě, kde bylo jakoby i, bych to řekla, už prostě vložená ta inspirace, kreativita a umění, tak prostě už to bude o něco dražší, ale zase to bude kousek, který vám může dlouhodobě fungovat. A myslím si, že je fér třeba jako se domluvit na ceně, že to prostě není o tom, řeknu, hele, tak tohle za to mě dáš 800. Ne, prostě já vím, kolik jsem na tom strávila času, takže vím, že prostě si řeknu, a je to můj jako nápad, takhle to vytvořit, takže si řeknu prostě o nějakou určitou částku. Takže je to jenom o tom, zase mi to ukazuje prostě, jak to v sobě zpracovat všechno a znát i svoji cenu. Ale to možná máte taky tak a víte, jak to je a jak to není. No, co se týká toho uklízení, myslím, že prostě i v některých mých starých videích jsem se nechala inspirovat metodou KonMari. A tak jsem to šikovně udělala, že jsem dokonce byla upozorněna, že musím změnit název a trošku to upravit. Ale video má hodně zhlédnutí a tenkrát jsem pozvala jako do skříně a do kuchyně. A podle mě to bylo hodně odvážné, nevím, jestli bych to udělala dneska, ale proč ne? Jako proč něco schovávat a skrývat. Mám teďka v skříni podstatně víc jakoby oblečení, ale jako přemýšlím já, že prostě některé věci jako pořídím a jako přetvořím a pošlu dál, protože mě to baví, mě ten tvůrčí proces baví. A baví mě háčkování a dělání tady všeho. Jo. Ale dneska jsem se nechala inspirovat i jakoby tou ekonomikou a tou udržitelností. A je fakt, že dřív jsem měla, já nevím, patery boty na jaro,
patery na léto, dneska je to úplně, úplně jinak. A udělala jsem třeba háčkované tašky a nakonec nosím jednu, která prostě není z mý výroby a je prostě taková praktická, uvidíme, co v létě. Tak to chci taky poslat dál, protože proč mít doma 10 kabelek a nepoužívat je? To si myslím, že je úplně, úplně zbytečný. A když jsem kabelky vlastně uháčkovala, tak kamarádka z toho byla úplně unešená, hnedka si dvě odnesla a říkám, no tak dobrý, dám to na flér, ale prostě vidím, že na fléru je tolik zboží a tolik věcí a já jsem tam potom ani všechno nedala, takže asi budu hledat jako jinou cestu, takže fakt možná otevřu jako Vlastin butik a prostě budete se moc tak jako podívat a vybírat si třeba, co pro vás bude fajn. Věřím, že se podělím i třeba o nápady, protože mám ráda dlouhý noční košile. Tak teďka můj model je dlouhá sukně a tričko na spaní a spím celá v bílém. A já tu bílou barvu potřebuju, protože mě dělá jakoby dobře. Takže asi tak. No. Tak to je dneska všechno, podělila jsem se a těšte se na příště, tak já doufám, že mě to po tvůrčí stránce bude zas dobře a cinky linky, tak jestli chcete koupit každou cetku, pak to vyhazujete, stojí za zvážení. Napište, mějte se krásně a těším se.